Ahoj, děti! Jsme na straně 3, nadepsané A3, a čeká nás čtvrté cvičení. Tak pojďme se na něj podívat. Určitě budeme číst zadání, prosím. Počítej. Pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Opět zadání, kde máme vlastně dvě úlohy počítat a potom ještě pozorovat dvojice příkladů pod sebou. Tak je to třeba tahle ta dvojice. Tak fajn. Tak abych tady neměl těch čár moc, tak jsem si to přemazal. A první dvojice je 4 plus 5, 14 plus 5. Tak já si ten první příklad znázorním. Takže nejdříve jsou ta dvojice 4 plus 5 a pozorovat ještě s příkladem 14 plus 5. První část zadání bylo vypočítat, takže rovná se a za pomocí do počítadla. 4 plus 5 rovná se 9. Matýsek ukázal, ale Tohle to znáte a já si tady tyhle ty pásky takhle ještě odložím. Tak, 4 plus 5, tohle je 9. Matýska dám dozadu. A teďka 14 plus 5, juj. 14 pásek nemám, ale to si pomůžeme. 10 plus 4, takže to už mám 14 plus 5, přidám 5 pásek a rovná se 19. 4 plus 5, 9. 14 plus 5, 19. Takže v obou příkladech je 4 plus 5. No a tady je vlastně o desítku navíc. Aha, tak to je vlastně to pozorování. 4 plus 5, a tady máme o desítku navíc, takže tady je o desítku navíc než tady v tom příkladu. Jo, tak to je to pozorování a já už vím, jak na to. Takže 4 plus 5 rovná se 9. A teďka 14 plus 5, takže musím v tom příkladu, jako když bych četl odleva doprava, 14 plus je tady je ta. Desítka tady si pomůžu. Devatenáct. Takže já to tam nemám psát, já to tam takhle cvaknu. Jdeme na další. 3 plus 6 rovná se 9. A teďka 13 plus 6. Takže 13 to je takhle. Teďka tady si pomůžu. 19. Výborně. No, a už bych to asi všechno spočítal za vás. Tak to ne. Ten zbytek zkuste sami. Prosím, přerušte video a dopočítejte. Máme? Skvělý, tak. 2 plus 8 rovná se 10, ale tady pozor. Tady máme jednu desítku, my si to radši ještě znázorníme. Tak to hledáme pryč. Takže nejdříve tam bylo 2 plus 8 a potom 12 plus 8. Tak 2 plus 8 rovná se 10. Takže to máme desítku, ale teďka pozor. 12 plus 8, takže já vemu desítku a mám 12 a 8. Juida, to by se mě sem nevešlo. To je druhá desítka, 2 plus 8. Takže já mám vlastně tady jednu desítku, tady mě vznikla druhá desítka, takže to je 20. Takže pozor na tyhle ty příklady. Takže tady to máme, 20, tam nám vznikla k té jedné, ještě druhá desítka. Tak, 5 plus 4, uhum, 9, 15 plus 4. Desítka, tady si pomůžu. 19, 2 plus 5, 7, 12 plus 5, 17. Řešení? Aha, a já jsem tady nedal 17, takže skrýt. A tadyhle musím dát 17, ne 7. Teď už by to tam mělo být? Výborně. Tak, paráda. Takže ještě jeden příklad, na který byste si měli dát pozor. Takže třeba 15 plus 5. Vy vidíte, že si tady můžete pomoct. To je 10, ale nezapomeňte na tuhle desítku. Takže to je druhá desítka, 20. Tak doufám, že nezapomenete a všechny příklady vypočítáte správně.